dětská tisková agentura. Jaký bude další měsíc? Po měsíci lednu následuje únor. Únor je fajn měsíc, protože v něm slavím narozeniny a čekají mě v něm samá pozitiva. No a jak vnímají lidé v mém okolí měsíc únor? To uvidíte v následující anketě. Únor, no když se řekne únor, tak si hned vybavím, že jo, vybavím si takový ty velký sněhový vločky, který asi tento rok neuvidíme, ale to nevadí, to je úplně vedlejší. Bude asi tak 5 stupňů pod nulou Celsia, plus mínus samozřejmě, že jo, prostě už vidíte, že teď už to je špatný a únor to bude ještě horší, takže všechno jde prostě do háje. No tak únor. To je docela ještě jako dobrý měsíc toho roku, protože ještě může pořád stavit sněhuláky, házet po sobě koule, jo. Můžeme si ještě užívat to zimní pohodu, jako když máme ještě prázdniny, že jo, to jarní prázdniny, tak myslím, že to je docela dobrý. Únor je velice vtipný měsíc, když si přimnete, jako to. Prostě jenom to řeknete a už se smějete. Únor. Tak já si myslím, na rozdíl od mé kamarádky, že to je docela dobrý měsíc, protože máme jarní prázdniny a na ty se všichni moc těšíme, protože máme konečně pokoj od toho ústavu, kde nás mučí a týrají a chápete. Tak, to bych asi. Já teda bych dodala, že nesouhlasím tady, si dovolím teda nesouhlasit, že jo. Prostě únor je zlý měsíc, prostě hned druhý a teď ještě zbývají, že jo, dalších 10 měsíců a 11, že jo, to je prostě, je to děsný. Špatný únor, špatný. Měsíc únor se mi líbí, protože ve mně vyvolává naději, že už bude brzo jaro, že bude hezky teplo, že sluníčko vyleze na meze a že bude dobře, že budou další dny, takže měsíc únor mám rád. No já si o něm myslím, no mě se moc nelíbí, protože už končí zima, zimu mám ráda, jaro nemám ráda. Tak já myslím, že měsíc únor je zajímavým měsícem, hlavně protože, jsou třeba jarní prázdniny, že jo? A to jako je asi hodně oblíbený týden všech dětí. Únor je krátký a tak nám brzy uteče. Snažte se užívat všech krásných 28 dní. Na závěr jsem pro vás připravila pranostiku. Tak tedy, v únoru sníh a led, v létě nanesou včely med. No vypadá to, že v únoru sníh ani led nebudou, a tak si budeme čaj muset osladit cukrem. Avšak nezoufejme, ještě se může ledacos přihodit. Na další měsíc se těší vaše Romana Šmejkalová.